Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 59 a začneme prvním cvičením. Prohlížím si příklady, jsou to ty těžší. Sčítání a odčítání s přechodem přes desítku do stovky. Tak. První příklad. 59 plus 6. Mám dvě možnosti. Buď si pomohu příkladem 9 plus 6 rovná se 15, takže 59 plus 6 rovná se 65, nebo rozkladem 59 ze šestky si vemu 1 do 60 a zůstane mi tam ještě 5 přes 60, takže 65. Tak, můžu to takhle spočítat, ale nemusím si být úplně jistý. Proto mohu mít u ruky, nebo při ruce, kousek papíru, kam si ten příklad zapíšu pěkně pod sebe. Takže 59 plus 6... Sloupečky musí tvořit tady jednotky, desítky, u sčítání nepíšu znamenko a počítám ze spoda nahoru od jednotek a říkám plus. 6 plus 9 rovná se 15. 5 zapíšu, jedničku přičtu k vyššímu řádu. 1 plus 5 rovná se 6. Tak, 65. Teď si už budu jistější, že tento výsledek je správný. Ještě jeden příklad na odčítání. Takže 73 minus 7... Buď si pomůžu příkladem 13 minus 7, rovná se 6, nebo rozkladem 73 minus 3, jsem na 70 minus 4, ano, 66. Tak a zase, pokud se chci přesvědčit, zda můj výpočet je správný, tak si ten příklad mohu napsat pod sebe. 73 minus, teďka znamenko tam musí být, sedm, jednotky pod jednotky, pravítkem vždycky podtrhávám a jedeme odzadu ze spoda nahoru, ale pozor u odčítání říkám, a kolik chybí do sedm, a kolik chybí do tří nejde, půjčím si desítku do třinácti a to je šest, půjčil jsem si, vracím desítky, 1 a kolik chybí do 7? 6. Výsledek 66, takže si mohu být zase jistější. Takže prosím vás, přerušte video, vyřešte celé cvičení, no a samozřejmě si porovnáme řešení. Děkuji. Takže vy jste si ještě pro jistotu přečetli celé zadání. Počítej výsledky příkladů, které jsou větší než 60 a zároveň menší než 80 vybarvy žlutě. Takže na to také nezapomeneme zkontrolovat. Tak nejdříve ty výpočty. Tak 65 a 66, to jsme vypočítali společně a v prvním sloupečku je ještě výsledek 95 druhý sloupeček 84 71 47 53 75 42 to byl třetí sloupeček čtvrtý 88 96 66 83 88 71 a teď ještě to žluté takže 60 a 80, takže čísla, která leží mezi nimi. 65, 66, 71, 75, 66, 71. Máte? Výborně. No a my si vás ještě prověříme. Tak, jdeme na to. Budou příklady. A než se objeví výsledek, tak vy řeknete správný výsledek. Jdeme na to šedesát tři plus osm, sedmdesát jedna, devadesát šest minus osm, osmdesát osm. Je to pomalu?

71 minus 5. 66. 63 minus 4. 59. Tak to by pro dnešek stačilo, jestli jste dokázali i pamětně počítat ty příklady, tak si myslím, že se sčítáním a očítáním dosta přes desítku, s přechodem přes desítku, na tom nejste zase tak špatně.